Ahoj, moje jméno je Honza Mašek a dneska jsme tady proto, abychom představili další knihu měsíce, knihu měsíce listopadu. A ten projekt Knížka měsíce vznikl v síti Red Button, kdy vždycky jeden člen každý měsíc doporučí nějakou knížku a děláme to proto, abychom vlastně dali dobré tituly k dispozici. Ta knížka každý měsíc má nějakou určitou slevu, vy ten kód najdete na webových stránkách a my vůbec nebazírujeme na tom, aby Red Button ty knihy v podstatě nějakým způsobem distribuoval sám. Pokud vám dává větší smysl pro vaše klienty, studenty, tak jenom použijte ten kód a vlastně a nabídněte tu knihu měsíce, aby se kvalitní knížky dostaly k co nejvíce lidem. Dneska je tady se mnou Michal Schreier. Michal představí knížku, jak jsem říkal, měsíce listopadu. Michal je člověk, který se hodně točí kolem štěstí v práci. Tak Michale, jaká to bude knížka? Překvapivě, to bude knížka Jak být šťastný od 9 do 5, která je o štěstí v práci. Já když jsem s kamarádama založil před 10 lety firmu, tak jsme si mysleli, že to bude o tom programování, které jsme se učili na Matfizu, ale ukázalo se, že ta firma je daleko víc o těch lidech v ní. A zdálo se nám, že ti lidi jsou tak důležití, že jsem si vzal roli Chief Happiness Officer v té naší firmě a začal jsem se tím zabývat. Ono teda Chief Happiness Officer původně byl spíš jako vtípek, když jeden z nás tří byl CEO, druhý byl CFO, tak já jsem chtěl být taky si něco, tak jsem byl CHO. Ale pravdu je, že k tomu titulu mě inspiroval právě Alexander Kjerulf, autor tady téhle knížky. Kamarád, teď už kamarád z Dánska. A ta knížka je o tom, co to vlastně štěstí v práci znamená. Že to není nakoupení fotbálku a banánů k tomu, aby se najednou všichni, nebo větší bonusy, lepší firemní auta, o tom štěstí v práci není. Tady ta knížka popisuje tu opravdu podstatu toho, jak můžeme v práci, abychom se cítili líp. Ono totiž v práci strávíme opravdu hodně času. No to je třetina života, kterou v práci strávíme. A přitom většina lidí pořád ještě u nás ten čas stráví tak, že jenom čeká, až konečně bude večer, až konečně bude víkend, až konečně bude dovolená. A čekají, až konečně vypadnou z té práce. A v té práci prostě těch 8 hodin denně tu třetinu života nežijou. A já, stejně jako Alex, si myslím, že to je opravdu špatně, až bychom to měli měnit. A tahle knížka je super úvod do tématu. Můžete si přečíst, co to vlastně znamená a co opravdu ovlivňuje to, jak se v práci cítíme a co s tím doopravdy můžeme dělat. Nejsou to nějaké hluboké vědecké studie, těžké čtení, je to právě spíš ukázka plno krásných příkladů a nějaký background k tomu, z čeho to vychází. A ono z štěstí v práci se pro mě stalo během těch 10 let tak velké téma, že nejenom, že jsme spolu vydali tady tu knížku i v češtině, ona předtím už vyšla asi v 9 jazycích, včetně čínštiny a vietnamštiny, které píšou po celém světě, ale v češtině chyběla, takže jsme ji před 2 lety vydali i v češtině. A pořádáme třeba i konferenci, ta bude teďka zrovna v listopadu, v tomhle měsíci. Na konferenci se můžete podívat na stránce štěstivpráci.cz a když se tam podíváte a najdete tam e-mail kontaktní a napíšete mi, tak prvním třem, kteří mi napíšou, tak tu knížku pošlu. Jich mám ještě pár doma ve skříni, protože ještě není vyprodaná naštěstí, takže můžeme si udělat takovou soutěž, nesoutěž. Super, moc díky. Já bych chtěl jenom připomenout, že v měsíci říjnu nebo do konce měsíce října můžete ještě koupit Radikální otevřenost a s touhletou bombou se s váma loučím. Mějte se krásně, díky, ahoj.